Čau lidi, já vás vítám u třetí epizody naší série náhodou Layers of Fear VR. Minule jsem tady křičel jako malá holka. Už to tady začalo být fakt jako hrozný, jo. Začaly tady být panenky, začaly se fakticky dít divný sračky, takže pokud jste neviděli, tak tady určitě máte odkaz na playlist, kde najdete celou sérii, tak si to puste, protože tato hororovka, jako je fakticky hororovka, jako. No a my jdeme dál, už nám zbývá jenom poslední dva kolektibly, takže tohle to bude zároveň závěrečná epizoda, kde už to konečně dokončíme. Mimochodem hrajou to všechno v jeden den, jo. Já jsem si říkal, že dám jenom dvě epizody, ale já se do toho nechci vracet. tak to rovnou ukončíme. Půjdeme doleva. Jo, tak ono je to jedno. To je divný. To je divný, tohle. Zamčeno. To neotevřem. Chodíme v kruzích. Ne. Hele. Dobrý. Ho. Nechte mě odejít. Ježíši Maria. No. Tak. Už? Jako tam jsou dveře, no. Klíč. La. Jsem statečný, nebojím se. Nebojím se. Tak to zkusíme naspátek. Tady je někde kód. Někde je tady kód. Někde.
No, výborně. Ona tam nakonec byl obrázek jenom Chrissy, takže jsem musel vzít cestu od té Chrissy. OK. Ne. Ne. Půjdeme těmahle. Půjdeme za tou Chrissou. Ježiši. To je úžasný. No. No. Vyjebává si to se mnou. Tak. Už to tady vypadá hrozně. Jako už je to... Tady už je vidět, že je fakticky něco špatně. Velký obraz. Náhubek. Fucking mutt won't shut up. Hey, I can do that too. See? But can you paint? No? Well, that's all right. Neither can I, apparently. OK. To je creepy. Ne. Super. Tak. Okay. Vole, to je... Hey there, princess. What? Oh, this is daddy's medicine. Whenever daddy's hurting, this helps the hurt go away. No, don't touch that! Oh, God. Wait, I'm sorry. I'm sorry. Taťková medicína, no? To chápu. I když jako tohle to je spíš na psychárnu než na chlast. Jako každý má
No ty vole! Oh. Ne. Teď se mi to pomstí, ne, ty vole. Co dál? To jsou šílený dveře, tohleto. Já už nechci žádný vyskakování duchů na mě. Já tam nechci. Co nás čeká tady? Nic. Tady není nic, na co bych si mohl sáhnout. Tohle to vypadá na prázdný pokoj, jako. Jo, výtah. Tak, úplně. Tak. Ne. Ježíš. Ne. Ne. Ona se dostane přede mě. Ne. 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 No tak vememe si tyhle, ne? To jsou nějaký nekonečný mříže, ne? Očividně jo. Světlo je dobrý. Ne. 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 Teď už nemůžu s ničím pohnout. Není tady něco? Aby se za mě fakticky nestal jako blázen. Hickory dickory dock. The mouse ran up the clock. The clock struck one. Cord ran down. Hickory dickory dock. No. A co dál?
Tam už není nic, no tak asi jdeme na zpátek. Ježíš, co... Ne. Zase panenky. Ne. Ne. Prostě ne. To je tak creepy. Tady je někde telefon, jo? Mhm. Co tady dělá telefon? Co dál? Jo, to je 363. Pane bože. Pane bože. No. Dveře, dobrý. Mhm. Co jsem slíbil? Wow. No, tak to zkusíme na zpátek. A nebo taky ne? Nic. Ale kam mám sakra jít? Já tady nic nevidím, jako. Že bych mohl něco zmáčknout, nebo něco takového, ne? Jo, takhle. Tak tady bude další telefon. Dobře. Co ten obraz tady? Tři, pět, čtyři. Mhm. Wow. Wow.
To se asi stát nemělo, že? Nebo jo? Mhm. No dobře. Tak díky, že si to zasloužím. I needed something to add the, how should I put it, final touches, a finger. I needed a finger. Chopped it off, easier than sawing a leg, washed it, dried it in an oven, fell asleep, almost burned it. Will I manage to pull this off? No. Tak to už máme další ten collectible. Oh. No, to máme. Pátý. Tak je čas na šestý. Je čas na poslední. Já se fakt bojím, tyjo. Jo, asi bych měl. To je obraz tohleto. Pořád je zamčeno. You mind explaining this to me? I know what it is. Care to tell me how it got in my workshop? Stop lying! We both know it couldn't have gotten there on its own. Oh. Tady byl slyšet brek. Budeme tady mít zase kamarádku. Ne, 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 ne. To tady nebylo. Všude barvy, ty vole. Začíná to fakt být jako šílený. Tohle to je hrůza. Tohle to je spíš jak z Outlastu, tyjo. Co dělá ta klika?
No, už jenom kousek. Tak to jenom vytáhne ty obrazy. No. Už je konec, prosím. Já se tam nechci ani koukat moc. Nechci. On, ne. To hrát nebudeme. Kdy to skončí? To je nějaký podezřele klidný tady. To je hodně podezřelý. Ano. Je. Bylo. No, jako zrovna bych potřeboval na záchod, jako ne, že ne? Tady se mohl sáhnout? Co to sakra? Co se stalo? Pořád je zamčeno, dobře. Mě zajímalo, co mám teda udělat pod tou vodou. Všechno? Ne? Já to musím dokoukat. Someone had to bear witness. I couldn't just look at my own work. Art and the artist needed an audience, a critical eye on things. I knew what I had to do. I gouged it, scooped it up like ice cream, felt like a butcher, a monster, but at least there was to come something beautiful from all this filth. Kam teď? Tu budu jako sbírat nějaký ty... Jo, ještě tady je. Co se stane? Thank you.
To se narovnalo, to je super, ale jako... Co mám dělat dál? To by mě docela zajímalo. Já nevím. Zase se něco děje. Vole. Taková obří mrtvá krysa. Ale co dál? Jo, tady je. Tady je žetonek. Je někde tady ještě? Vypadá to, že ne. Obraz. No. Já jsem ho nechytil, proč? Dobrý. Jo. Tady nic, nejspíš už, o? Ale tak. Wow. Dobře. A co máme dělat tady? Tady není nic. Tady taky ne. No tak dobrý. Nakonec se nemusel nic dělat, stačilo přijít ke stolu. A teď musíme najít ještě nějaký. Jo. No. Tady je ještě jeden, nebo jako co? Co tady? Jo, závaží. Jo, to jsme vyměnili. No a? Jo, něco se děje, super.
kde se tady válí další. Že by konec? No. Wow. No. Doděláme to? Yes. That's it. It's beautiful. Perfect. Just like I always imagined. What is this? I don't understand. No. Stop it. Please. Oh, so close. This time, I almost had it. Já jsem čekal nějaký ukončení teda, jako jo. Ono většinou jako věci končí koncem, jako ne, že ne? Tak já doufám, že se vám tohleto Layers of Fear líbilo. Doufám, že jo, protože byl to dobrý horor. Ten konec to už jako... Já jsem koukal, že já jsem si vybral asi ten nejvíc na hovno ending, co je, kde jsou právě ty šachy. A ten je asi nejhůř prej ze všech jako udělaný. Ale je tady hodně alternativních konců. Dopadli jsme bohužel takhle, no. Ale já doufám, že jste se bavili. Pokud ano, tak určitě dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, cokoliv. Tady nahoře máte odkaz na playlist, pokud jste to celý neviděli. A pokud jo, tak tam zároveň máte i na závěreční obrazovce playlist na Lust for Darkness. To je taky psychohororovka o sexuálně maniakálním kultu. Bylo to docela zajímavý, nebylo to jako tohle, bylo to spíš jako psycho. Tak se na to podívejte, protože taky je to dobrý. No, a my se uvidíme příště u něčeho jiného. Tak se mějte. Čau.